Oh shit. Here we go again. No yeah, dude. Hey, what's up, bro? Unierko. Hey, dude. A jo, tady nebydlím, já jsem piče. Ty pičo, tak teď je to jiná diskote. Jsem doma. Oh my god, what's up? Čuje ten zvuk ty káry. Ballers, drive-by. Bacha. Jeď ale ty vole. Kurva, jedeš s tím, jak kdybys měl ty kolečka navíc, do piči. Takes back some, huh, CJ? Yeah. Things has changed around here. CJ, watch your back around here, man. Pičo. How I get so bad? Idiote! Tak si mě, tuj! Pičo, nejedeš! Rošlap to! No more. Move it, CJ, move it! Já bych jel, ty blbečku, kdybych jeděl kam! Ty pičo. Kdybyste si radši dali pizzu. Držte hubu, šulině, já se snažím, tak... Ale kdyby si jel, tak já už jsem dávno doma. Če, sorry, sorry. Mě hrozně bolí, jak kdyby prst. Já to nemůžu vychytat. Ty pičo, oni si dovolili jet až sem. To si děláš prdel. Hoši, to byste měli okamžitě vyřešit. Blbečku. Pamatuju si, vole, nějakou misi s autoškolou, nebo něco takovýho blbýho tam, ty vole. Tu hudbu, co tam prostě maj. To auto hrozně divně jede, jak kdybych držel ručku nebo něco. Víš co, to auto, dívej. Zvláštní. Ty seš fakt, abych se ostříhal, ty vole, CJ, dám si nějakou kedlu, bro. Kolik to stojí, hochu? Balvan, prostě. Hochu, já se tomu vůbec nevyznám. Co udělal jsi? To je strašný. Už to mám. Ale já chci ještě vous. Má tam vous, jako když dám... No to je jedno, pak si ho dá. Well stacked pizza, já se jdu well nastakovat, okamžitě je tam půst. Kaš, za dva doláče máš. Next. Má tam jiný žrádlo, aha. To bylo levný, jo. Idiot. Ryder, not this again. Ain't me, fool. No one else is that small. I feel sorry for your dad. Shit, you crazy. Let's get up out of here. Same old CJ. Buster. Straight buster. Ty pičo. Oh, shit, run. Jsem tlustej. Take us back to the grove, motherfucker. Děláš potíže, vole. Chci ještě ten vous se podívat v kadeřnictví pak. Bez těch vousů je takový prázdnej, vole. Porci jak mají furt nějaký kšefty. Musíme do hůdu, musíme to jít šéfovat. No jasně. A speedrun mě baví v té hře, víš co, to nasávat trošku. Sprejeřit. Remaster verzi seru, chci tohle. No jo, v klidu, přeteguj to. Borci si tam jeli úplně území, fakt prostě. To je docela nebezpečný, jochu, podle mě. Tady to neukazuje, jako tady to ukazuje na mapě jenom waypoint, ne cestu k němu. Jít jim jako hnedka za barák sprejovat. To není asi úplně... safe. Ticho, on do mě navalil, vole. Klidni, ty pičo, co to dělá, to auto. To je zajímavé, že to s tím dělají FPSka, víš, jak se vrtí. To je jak nějaký pejsek ready na volk. Pičo, tak to asi ne. Mám mu nasprejovat do ksichtu. What the fuck? Come on, fight me! Čím? To jsem asi nechtěl napálit. Vráško. Tu je 200 doláčů tady, kdo mě platí za tyhle kšefty. Oh, Big Bear? Yeah, them bass slang is gonna be sorry now. OK. Business. Jeď. To už jsem neviděl týpka, než práska šipka. Cože? Get the fuck out of here for you. Big Bear, that's you? Are you still from the hood, homie, or what? Borec má doma otroka, jak kdyby. Jde na kreku, no. Go beat up crack dealer. Klasika. Dobrý. Tohle to má taky dělat, nebo to taky dělají ty FPSka? Nepřejedem tam autem, ať máme vole čím odjet. Pičo, crack house.
Yeah, let's shoot through and introduce ourselves. Ty pičo, Boris to má vzadu. Co, kšeft? Pičo, Boris dostal blbětka. Ale paní tam čudí vzadu, hochu. To bysme nenechali ani dočudit ho. Vyčudil, hazo. Pohodička. Dělej. Přestaň žrát ty hranolky a dělej. To je fakt masterpiece, kámo. Jim, ještě ne. Jsem vždycky jako kido taky chtěl bydlet pak v Americe v takovýmhle ulici, víš co, uzavřený úplně. Bacha, vole. Tak šeftař. Ta kamera haluzí, no. Borci tam testujou, má je na ulici kousek, tady The well-stocked pizza. Mám rád to místo. Oho. OK, dík. Otvírání dveře, jich se zdarí. Já jezdím dobře, vole, jenom mám rozvlněný auto, za to já nemůžu, borcí, vole. A nevím, jestli to je z nostalgie, asi jo. Ale ta atmosféra toho je prostě fakt, asi protože jsem na tom vyrůstal, no, jakože... Tady fakt si řekneš, ty píčo, vůbec to nevnímáš u toho hraní, vůbec si to jako, víš, že si řekneš, WTF, vole, jak to vypadá, ne, to je prostě skvělý. Tak ty seš debil, ne, bude si to do mě doma jinak kouřil. Čus, a tam mám jít, ne, stealth, vole, Borec má jako kanon na okno, víš co, to už je jiný. Kámo, to je buglí zase. S těma FPS se to nepůjde. Steven, call me, bastards! Let's get up out of here. Už ty FPSka. Já furt říkám ty FPSka, ty FPSka. To fakt nefunguje to auto vůbec, jak má. Kolik mám sazeno? To máš žád čipkama. Proč mi to otáčí kolama? Jak vrong? Do piče. Takže když doleva, tak doprava. Jak mám tohle na čistících udělat? Dožene, doženu. No najednou to jde úplně plynule. No, znova. Znova. To nemůžu jít hned znova. Ne. Já myslím, že mi zůstane to auto aspoň. No tak to je pičovina. Mám nervy, mám pobugovaný GTAčko a musím to hrát, musím vole tady splnit úkol. Že to nesmím dochcat. Pičo, vsadil jsem petelici. Jak fast, ty idiote. Early. Víš co, já budu čekat, až to bude u konce. To je fakt pičovina.